nechápeš, vy to vysirání. On se bojí jenom to. Jo. Bude dobrý, pochvál ho, pobídni ho. Dej si ty papy dolů. Uri, co je? Neboj se. Co se bojíš? A když se stala? Ty bundy, jo. Jo. Tak. Ne, tak. Nic tam není, no. No. Tak. Jste. Tak já si budu na kruhu, jo? No, tak jo. Vidíš, jak ti to jde, takhle právě narveš do toho rohu. Dej mu hlavu dovnitř, doleva. To je jedno. Zkus obejít. Jak jsi to vychytala už, viď? Uri, neboj. Neboj. Tak si změň směr a zkus to z druhé strany. Přesedni si. Špatně. A jo. Tak až dojezdíš, tak já ti to ukážu, jestli chceš. Jo, a pořádně ho pobízej. On tam půjde, neboj se. Tak. Hodnej kluk. To zkus tady na kruhu. Tak šup, jedem. Uri. Jdi tam být. Tak přesedni si, nech si dvakrát bouchnout do zadku. Tak. Tak. To hezky prodloužil. Udělej si kruh tam. Už otoč. No. Tak teď půjdeš jednou dokola. Jď dokola, tu sej pořádně. Pořádně ho pobízet, nepřejde do kroku. Dokola rovně. Kusej. Rovně. A začneš otočit tady na to bílý, jo? Tak, zatáčej. To ne, já jsem chtěla, abys jela na to bílý. Abys to skočila, ne? Ježiš, tak co já tady natáčím celou dobu? Tak jeď. Takže na to nepojedeš. Tak položíš to třeba na to prostě. Tak pojď na tu kavaletu.
nesmí točit včas, já ti řeknu, jo? Už toč. Už toč rovně, měj ho rovně. Tak. Tak chceš to bílý? No, ale položíš, aby to bylo ve trestě. Tak ho otoč tady a vem to takhle. Jo. Eliško, přesedni si, vysedáš špatně. Tak toč ho. A rovně na to bílý. Tak povídej. Já jsem to nenatočila, chápu, že jsem si koukala, mobil jsem měla dolů. Tak ještě jednou, jo? Jo, já to natočila. Jo, tak ještě jednou. Eliško, měj ho na otěži, když ho vedeš na tu překážku, ať ti to přímo před ní nezatočí. Víš, co myslím? Musíš je mít pevně, protože on ti předtím, když ho máš volně, tak on ti uhne a předtím ti zatočí. Takže ho měj pořádně na otěži a pobízej ho. Jo? Tak ještě jednou. Tak to ještě jednou dokola. Do rohu hezky projď rohem. Tak. A už toč. A rovně měj ho na otěži, jo? Tak. Pořádně ho pobídně, ať to skočí. Tak. Už na to kašlu.